Ahoj lidi, dneska si ukážeme tutoriál, jak vyrobit sliz. Dělám to teda poprvé. No a mám tady helíš. Na výrobu základu potřebujeme Herkules, pak potřebujeme vodu a mouku, pak potřebujeme i mýdlo, jestli to dobře nedrží. Můžeme si vzít ještě tady barvivo, já mám zelený, pak žlutý a červený. Můžeme to nějak pomíchat, když tak, pak to můžeme nabarvit i fixama, můžeme špitky i vodu, to jsem možná už říkala, ale k vodě ještě můžeme mít stříkačku na odměření vody. Jdeme dělat sliz, citron. Jako první si tam dám Herkules, takže potřebujeme nějak zhruba, jak prostě budeme chtít, aby to bylo veliký. Ale to prdlo, takže heli, dej si tam nějak sliz, jak budeš potřebovat, jak budeš chtít. No, nějak to tam vyprdni. No a prdni to tam. No, na lžičku úplně nemusíš, já jsem si ji dala pryč. Slizu tam máme asi dost, ještě si tam, když tak pak přidám. Jako další si tam samozřejmě dáme mouku. Já to teda zrychlím, protože to bude asi na dlouho. A to takový, že tam vždycky dej, zamíchej si to tam a přidej si tam Herkules. Jenom Herkules, prosím. Díky, odpadíš moc. Že to. Můžu? No, ještě na to šel. Tak potom. Ježiš, to je úplně rozdíl, jak to mám já, tak to máš, a ty máš tam moc mouky. Už to dávám na normální teda, jenom jsem to míchala, takže tam teďka musím dát víc Herkulesu Helence. Ale už ho máme hrozně málo, takže nesmí si to vyplejtovat hnedka. Teďka tam teda budeme dávat mýdlo, hlavně Helence, protože to tam má hrozně hrudkovatělý a mýdlo by to mělo zmírnit. Už jsem to zkoušela, nebo jako poprvé jsem to dělala sama, ale dávala jsem tam hrozně málo toho, takže tam teďka dáváme mýdlo, musíme to tam zamíchat hezky, teďka to bude trošku do modra. A pak se tam dá teda to nějaký barvivo, a ono to je úplně jedno teda. Helenci se teda podařilo už tam dát méně hrutek, že tam už jich má hrozně malinko, takže to jsou vlastně malinký drobky, můžeme tam dávat teďka teda vodu a pak tam dáme barvivo a špitky podle toho, jak budeme chtít. Jdeme barvit citron. Samozřejmě budu ráda za každý like a odběr, budu ráda za každý komentář a děkuji, že jsi dokoukal nebo dokoukala video až do konce. Tak čus. Mám polepení.